Ach ja. Nein. Toi! Míši, jdete správně? Ne! Zase poslední. Ne, ne, ještě jednou za náma. A táči, jdu pomalu sem. Já nevím, v jaký vejce je ten paprsek. Pojď sem, Karle, pojď sem s tím papírem. Tak teď to odrážím zpátky. No, a teď musím pomaličku natáčet, já půjdu zem kůže. Udešel v tom zrcátku. Zrcátku to má. Ale někdo to lítá. Okay. Na stromě. Hůbe. Hůbe, tady. Vyzal jsem měl na ruce chvíli. Jo, to pevně. Teď to bude někde tam, takhle. Mhm. Už jdu. Okej. Tak moc. Tak je tady. Ještě víc. Počkej, zvení tu ruku ještě jenom, jak jsi měl se tím. Zvení. Jo, to je vidím, všechno. A proč je to, prohodíme se. Okej. Okay. Vidím. A ještě tady máš tohle. Sakra je. Už. Teď jsi ho tam měl. Já mám ho. Já už ho zatím. Na to zrcátko hodně. Ale dál si měl zrcátko. Ale tam pak blbě. A teď je tady. Teď ho odrazu. Kurva, to jí nešlo. Ok. No, ale to není dobrý zrcátko. Musím přes všechny. Já vím, že by si trefili a pak mě, abych to trefil. Tu desku si dej k tomu hned, ať vidíš, kudy běží. Ale máš ho na tom stromě, jo? Jo. Ale hned by si spolu. Nemůžu si být na tom. Ale počkej, počkej, hele. Dobrá, výborně, kdyby měl bajka. Jo, drž ho. Dolů, dolů, dolů. Tak. Možná budeme vidět teďka. Pořád se skouře. Ale? Ve. Dobrý, komu. Ty tře jsou... Kačka první. Romane, já jsem tě snímit od těch. Dvě minuty máme. To stihneš. Už se chyt a jeď. V tom prvním se mi to dáš 100%. To dáš celý. Dobře. Žebráka. Pojď. 15 sekund. OK. 15 sekund. Jeď to stihneš ten jeden ještě. To doděláš, dobře. Jako v Lanovým centrum, ještě jeden může dodělat. Když spadne, jak se strávají body. Ne. Tak to přeběhni, dělej to jiskrý. Pak 15. Vakej, no. A normálně, rozhoupni se s Lanem, doleď tam. A tak celý to roztočil, jsem se no? Dotýkám těch stromů. Dobrý.
Mám se skočit, jo? Ne, ještě ne, ještě ne. Pojď se zouknout. A dostat za to. Jo, dělej, pojď. Máš jenom tuhle stůl, ale ještě jsem si zouknout, jo? A za to věcí dostat. Jo, musíme to. Na to chutí, ne, to máš jenom zážitek. Máš bordy. Tak já se zouknu tamhle, jo? No tak to nevím, jestli to nechci. Počkej, to já jdu někam jinam. Tak to asi dá, Romane, ale. Tak si to můžeš, no. Jste ready? Počkej, jak se tam oběsíš dále o ten modří. Ale bakra na ten strom, jo, viděl ale jsi to, si dáš ten modří, jo. Nevadí, to, ten... cože? Nevadí vám to. Že si dáš o modří, mně ne? No, mě to bude vadit. Tak já vás jiná prostě. Bez penži bará. Vyhrával jsem, jo, že? Ježdeme, já jsem si to. Kam jdeme? Ježiši Kriste. Co to činilo? Takže 10 minut běží teď, jo? No tak, ale hej, já mám tu zkazeň. Protože já tam ale neplesu. My tě běžíme. Pojď, dávej, pojď, pojď se. Což je lepší hrubka. Nechci to zatím, pojď, nebo si to hoď před to, tak nechceš, ale pojď, nezdržuj. Čas běží. Já vím. Tak si zapři dozadu. Já jako pověs si na to lano, jako když jezdíš na surfu. Cože? Jako je populární koníček český. Neklepej se, oběma rukama se chytíš toho žlutýho lana. Já se nechci. No, budeš se muset pustit, ale jestli chceš pokračovat v cestě. Tak, a jdeme, pojď, zakoň se hezky. Tak, dobírej si to žlutý lano, jo, podle toho, jak budeš dalej. Zrychlej. No nejde, já ale se nechci nepojím, vážně. Pojď. Jde mi to. Tak, rovně se, kdo půjde druhé. Tak kam pojedeme? A nebo jdíš, protože musíme tou jedničku teda. No, 1, 2, 3, 4 až do 7. A můžeme mezi tím občas... Je jedno, ne. Nemůže. Jo, jako... Když je omylem, projedeme třeba po jedničce, trojku. Tak ale ne, to neplatí. No, jasně, ale nevadí no, ale jako nevadí to. Dobrý, tak jdeme na jedničku. Tak my zjedou zvedáme. Tak pomalučko, takže... hodně pomalu. A jak nemusíš pomalučku, tam... Jenom čo posvětl. Těžký. Tak hele, já to... Počkej, teď to tak. No, dobrý, stop. Zvedni. Začíte jsme se do toho loťáku dotkli? Ne. Ale čisté. Dobře. Musíte to projet. Jedem... Počkej, a v pořadí, takže stále jedničky. Jo! Dohodno. Stále ještě jednička. Počkej, pomalu. Zvedněte to, já bych to zvedla v jedné z Rumé. Pomalu. Aby se to hrozně roztáčí. Hej, máme. Musí to být v tom směru. Jo, ne. Nemusí. Vojku. Vojka ke mně, tady, pojďte. Je, teď to, no, ke mně. Já to zvedám. Dobrý. Pošel zpátky. No, to bude horší, Karla. To jo, no. Kde jsi? A já nevím, hala se tlízu hlavně. Já už nevidím, ale. Já taky ne. Ale ty aspoň nemáš brýle normálně. Jo! Dobrý! Vím, proč jsou ty obrovské. Ona ho udržela tak asi 8 let.
Jo. Na to díru. Co do I? Já se budu vidět a rozbiju. Ptajku! Zašli jste dobře, ale... Bacha na hodinu. Výborně! Promiň. To hodím půl metru před ní. Pojď radši dál, ať to máš třeba nad hlavou. No, já bych chtěl jak 20 vteřin. Ty budou rychlý. Výborně. No, teď to je horší, ale jo. Teď už to bude horší. Hele, to bude tam, jo. Dolapač. Karle, lepší je dál než víš, jo. No, bo to paní si nevím. Zadar. Co? Házej. No, co? No, ale když se nerodilo, tak to... Tak vypadlo, tak je tady ta... Taky si to potom zkuste. Ne. Máte novou kameru, pane profesore? No. 3 minutes left. 3 minutes. Je tam je ten Talián, jo? Samuel. Zase k tomu kebříčku a vylez. No tom to není, to je náhoda. To je špatný hláčka. Zůstal bych tady a koukal se, jo. Počkou, jako... Ale ty jsi si to celý odseděl, tak to je nemachru, jo. Já jsem se nespadl na rozdíl od někoho. Jo. No to je mi úplně jasný, ale musím říkat nevím. Ne, je to úplně teplonký, pečivý. Páno, no. Potem. Vole, to je úplně no. Právě, že nám říkali, že když jsem dorazil, nevím, že jsem dělal, tak jenom za to. Tak to, na! Přijde, my se předrázíme tamhle. Samozřejmě jeden z vás může se to vkyně, ale budete mít to co volí mít. No, já to otáču. Kontra, kontra, kontra. Jaká je nápověda?
musíme barlovat. Tak barluj, vole. Ale Karla, upřímně. Jo? Tohle nedáme. Počkej, vole. Ale tak si můžete jeden sednout, aspoň tři body budete mít, jo? No, jsme velký kurce. Tak to je správný. Lopři se do toho. Já přicházím na svou stranu. Jo? OK. O, máte to perfektní. Jo, to bych neřekl. Já se bojím. Ale nehoupej se. Škoda, že ten foťák nezachytí ty komentáře. Nebo to začneš. Jeď rovně, to pak nějak vytot, jo. Padlí tak vole, já a tě, když tak vytáhnu. Když se toho pádla, to pádlo je docela dobrá pomůcka. Otoč to! Tak to počím, ty hovado. Tak kontruj, ne? Ty ve předu kontruj, víš, co to je kontra? Ne. Takhle, že pádluješ jakoby proti proudu. Tady žádné proudy. A nedoporučuji vám jezdit daleko do rytíka. Zastav to. Pádlo, jak nejsi na ně, teď. Kontrakt na levý. Ty voleš! Tak na druhou stranu. Ale kamo,
zase dozadu, jo? Odkontruj klidně. Odkontruj klidně, oba. Bacha, tady je ten můstek. Jo, bacha, bacha. Okay, tak, dobrý to děláte, dobře to děláte. Kontruj vzadu, tak. A ten vepředu bere. Teď zabere vepředu. A ty kontruj vzadu. Bacha, hlava. Bacha na hlavu. Já o to vím. Nedoporučuji vám jezdit do prostředí rybníka. Když se vám to točí, tak háček kontruje. A jde mu sbírat čišky. Já mám, já taky. Jelej! Pára. Pára. Šéf. Ty mago. Hele. Kousek. Minuta 30. Jelej! Jelej, máš minutu! Jdu mu to dávat, já by. Ne. Asi ne to. Teďka to tam teda. Dělej, máš minutu, dělej. Dej mu šišky. Ale si, já ti dám šišky. Já nevím, to je takové. Měl si ten bomby, protože to šišky. Dělej. 3, 2, 1, go. Máš šišky, Jirma, ne? Nemám. Já mám. Vyhraj. Jsem se tě ztratný do hrnice. Nebo si škotneš za tom, že se dáš. Dobrý. 3, 2, 1, start. Všechno vedle, dobrý. Já si tam doma připravit. Máme, dáš to, ještě se co nejdál dojet zpátky. Běžte. Počkej. Už běžte někdo tady na tu úroveň, ať se nezdržujete. Hop, hop, hop. Máš suchý nohy? To asi těžko. Tak já nejedu. Tady tam pak voda. Teď je ta horší část. Já asi to nepočítáš. Ty boty asi hodím do pračky. To si děláte srandy to. Třenka je tak normálně pere. Děkujte panu profesorovi Komínkovi. Komu? Ježiši, zase. Další šup, to bude připravit. Tam není voda, tam je bazén. Ne! Ježiš! Co jsi to udělala? Já jsem poslala zpátky. Stupnete nám čas? Ne, makejte, to je váš problém. Tak Marčo, než vidíte pro to. Makejte dolů někdo, šup, to je váš problém. Hop, hop, hop. Myslím, že už nepojedu. Když to jde zpátky. No, tak když mi to takhle hodíš.
Musíš tam být připravená. Oh, to vodí. Jo, co máte? Co máte tím? No prostě jeď, Verčo. Sedni si a jeď. Puste. No jeď, prostě jeď. Máš ještě nějaký šišky? Jo! Ty ponožky byly bílý. To jsou první, co se trasují. Aspoň to máš v jednom tónu. Tak máš i dítáma. Já pak nechci. Profesore, už tam jde. Ne, to vůbec. No a... No, všechno jasný. Víceméně. Jdem? Připrav se. Pozor. Start. Podáryku. Měj to mu všechno navazat. Jako moc to jede. Pěkně nahraný to postavy. Já se snažím. Jo, to je ona. Hlavní. Má hlavní. Ty rány. Přimrtví. Můžu dál? Jasně. Někdo mi ukrad tu? Pojď, máš no, akorát ještě jedno kolo. 4.40 je čas. Tak něco před 5 minut do konce. Dobrý. No pojďte. 5 minut, akorát ještě jedno kolo, krásně. Pojď, pojď, pojď. Já jsem byl na příští dny. A pojď, ještě jedno kolo.